Asi to mrzí, ta prohra po tom vyrovnaném průběhu. No, tak jasně, že jo, ale chyběl tomu gól, no. Co k tomu víc dodat, bez gólu se nevyhrává. Co stalo v té třetí třetině, že najednou padly ty dvě branky? Já si myslím, že to bylo o štěstí, my jsme makali až do konce, nechali jsme tam fakt všechno, jim to tam padlo, nám ne, šance tam byly. Co k tomu říct, těžko se mluví takhle po zápase, no. Co chybělo v té koncovce, že jste ani jednou nedali branku? Tak jim výborně zachytal golman, pak ten nevyrazil jediný puk před sebe. Chodili jsme do brány všechno, ale nepadlo to tam. Zhodneme se na tom, že jednou ze slabin byly přesilovky, kde jste si nevytvořili nějaký větší tlak. Jo, tak to je pravda, no. Oni hned jsme vystřelili na bránu, oni hned vyhodili z toho. No, musíme víc zapracovat, aspoň vidíme, na čem jsme, určitě to je neúspěch, no. Vy jste byl jeden z těch, který se to snažil ve druhé střině nahecovat tím, že se tam pobil s Lindströmem. Co se tam stalo? Já jsem vystřelil puk, šel jsem dorazit a on se do mě pustil. Já bych tomu nějaká bitka neříkal, prostě jsme se nějak tak nepohodli a pan rozhodčí nás vyloučil a poslal nás trošku schladit hlavy. V pátek hrajete s Amerikou o páté místo. Jak vyčistit ty hlavy a připravit se na to utkání? Musíme to hodit za hlavu a aspoň se porvalo to páté místo, aby to nebyla taková ostuda, no.